mentalita. Probudil jsem se. Má přikrývka byla promočená potem a klid, který mi přinášel spánek, začal ustupovat. Deprese pomalu zabíjí. Ne vyloženě doslova, ale způsobem, který může vnímat pouze ten, kdo jí trpí. Byla zahlodána hluboko v mém mozku. V mých představách nikdy nebylo světlo. Povědomě jsem si povzdechl a odhodil peřinu na stranu, Posadil jsem se na kraj postele, položil hlavu do rukou a znovu přemýšlel o mé situaci. O tom, že už nemohu zůstávat vzhůru přes den a o pocitech, které nemám. Uvažoval jsem o tom, že bych to ukončil. Ale i vůči tomu jsem byl hostejný. Vstal jsem a potichu se vydal do kuchyně. Už jsem si tolik zvykl na tmu a rozložení bytu, že jsem světlo nepotřeboval. Stejně se měl raději tmu. Dušel jsem k lince, vzal si prášek a všechno bylo okamžitě v pořádku. Možná to bylo jen placebo, ale to je nepodstatné. Usadil jsem se v obýváku. Bylo devět večer, stejný čas, kdy jsem se probudil den předtím. Světla byla pořád zasnutá. Vždycky jsem cítil, jak temnota proniká do mojí hlavy. Bylo to... zvláštní. Už se ani nevzpomínám, kdy pohltěla poslední kousek mého zájmu tak jsem většinou strávil celý den. Vím, že to tak vždycky nebylo, ale nějakým způsobem mě to uklidňuje. Jednou mi přišlo, že jsem úplně prázdný. Doslova. Jako by můj hrudní koš vůbec nic nechránil, protože ve mně nebyly žádné orgány. V noci chodívám pro potraviny, alkohol a pro naději, že někdy zase něco ucítím. Cokoliv. Přesto mě však všechno zajímá čím dál méně. V záleně spravují databáze pro datovou banku v centru města. Jednou měsíčně chodím k psychiatrovi, aby mi mohl předepsat léky. On mi sám o sobě vůbec nepomáhá. Platím mu jen proto, abych dostal recept na lék, který mě aspoň drží od toho nejhoršího. Za depresí je něco mnohem horšího. Do čeho se už nikdy nechci dostat. Bylo to jako být si vědom toho, že jsi šílený, ale zároveň si uvědomit, že jedině tehdy si normální. Není asi způsob, jak to popsat. Krom toho, že mě to pronásledovalo a terorizovalo jako nic nikdy předtím. Raději bych se zabil, než abych to zažil znovu. Bylo jsem tu už pár let. Stranil jsem se těm, které jsem měl rád, protože už jsem vůči nic necítil. Nemůžu se už ani s nikým bavit. Empatie se mi prostě vyhýbá. Jsem sám. A věci mi nemohou být více jedno. Nepocitoval jsem už žádnou radost, žádný strach, žádný hněv, žádnou frustraci. Jen naprostou apatii. Týdny ubíhaly. Ležel jsem v obývacím pokoji. Bylo osm ráno a já byl vážně unavený. Tedy unavený, ale zároveň neunavený. Povzdechl jsem si a připravil se na hluboký bezesný spánek. Vypnul jsem televizi, ve které se odráželo raní slunce. Sledoval jsem, jak můj odraz začala na kusy trhat nějaká podivná postava. Skoro to vypadalo, že nějaké kusy vypadnou z televize a ty další měl omotané kolem krku, aby měl volné ruce na vytrhávání dalších. Zíral jsem sám na sebe a stejně tak zíral očima bez života i můj odraz, dokud se stvoření nepřesunulo i k mé hlavě. Pomalu se to začalo otáčet směrem k televizi, ale než jsem ho mohl vidět, odraz zmizel. Úplně. Seděl jsem tam a nebyl schopný se pohnout. Paralýza. Uběhly vteřiny a já křičel. Tak nahlas, jak jsem mohl. Nakonec jsem se dokázal zvednout, běžel jsem do rohu místnosti a schodil knihovnu, abych se mohl přitisknout co nejvíce ke zdi. Cukl jsem očima z rohu do rohu po místnosti, kterou jsem znal tak dobře. Srdce mi jen bylo tak hlasitě. A konečně jsem zase něco cítil. Cítil jsem znechucení. Zmatek a strach. Strávil jsem hodiny uklidňováním se. Spánek nebyl možnost. Zdálo se, že jediné bezpečné místo, které jsem měl, bylo nyní pošpiněno mými vnitřnostmi. Rozsvítil jsem všechna světla v bytě. Nakonec jsem televizi otočil směrem ke zdi. Co to sakra bylo? Zamumlal jsem si asi tisíckrát. Nepamatuju se, že bych někdy měl takové halucinace, které by předcházely spánku. Co jsem to tam sakra viděl? Nemohl jsem přijít na žádné logické vysvětlení. Nevěděl jsem, co mám dělat. Jediné, co jsem mohl, bylo si o tom promluvit s mým psychiatrem za pár týdnů. Uběhlo 14 dní. Televize zůstala otočená a světla zapnutá, i když jsem spal. Spánek už nebyl takový, jak býval. Zdály se mi sny. Vzpomínky na tu věc se do nich promítaly. V jednom přejížděl skalpelem po mém břiše, v dalším jsem mu odřízl prsty lžící a dokonce jsem i seděl vedle něj na křesle a oba jsme koukali na sebe v zrcadle, které pokrývalo celou zeď. Neměl jsem tam žádný výraz a on neměl žádnou tvář. Tady ale spojné normální. Na zdeformované hlavě neměl žádné vlasy, místo očí byly jen dvě jizvy ve tvaru X a pak jenom velký široký úsměv. Zuby měl zašpiněné tmavě červenou barvou, Měl mezi zuby mezery a v některých zůstávaly kusy masa. Jeho rty byly přišité co nejdál od sebe, takže všechno bylo odkryté. Vypadal, jako by roky hladověl a jeho kůže byla spíše jako nějaký druh obleku, než součást jeho těla. První týden jsem strávil rozptýlený paranojou, ale naštěstí odstoupila, když se dále nic nedělo. Vždycky jsem se ujišťoval, že jsou všechna světla rozsvícená. Konečně přišel den mého sezení. Řekl jsem psychiatrovi, co jsem zažil a že jsem zase pocítil strach. Řekl mi, že se to zdá pouze jako výsledek deprese. Zeptal jsem se ho, jestli to třeba nejsou vedlejší účinky těch léků, ale prý se žádný z nich nepodobal mému zážitku. Zeptal jsem se ho i na to, co bych měl dělat a on mi jen nedbale odpověděl, že nemám zapomínat na to, že je to všechno pouze v mé hlavě. Doporučil mi, abych se nahrával, pokud budu mít pocit, že nemám kontrolu nad realitou, abych dokázal svému budoucímu já, že je všechno v pořádku. Napsal mi další recept a naplánoval schůzku za měsíc. Chtěl jsem se sejít trochu dříve, ale řekl, že je příliš zaneprázdněn. Doháje. Přišel jsem domů, zapnul počítač a snažil se najít nějaké informace o mých lécích. Mezi vážnějšími symptomy byly i halucinace. Debilní psychiatr. Vyhodil jsem je do koše, když jsem se usadil zpátky, zapnul jsem webkameru. S obtížemi jsem začal promlouvat k mému budoucímu já. Hej, jsi v pohodě. Nikdo to není. Dokonce už tě neovlivňují ani žádné prášky, které by ti pletly hlavu. Vypadá to, že to byl jenom nějaký vedlejší účinek těch léků. Máš kontrolu nad realitou. Všechno je v pohodě. Ukončil jsem nahrávání a uložil video na plochu. Tu noc jsem měl další noční můru. Odřezával mě kus pokusu s kalpelem, který měl místo ukazováčku. Já přitom byl stále naživu a cítil jsem bolest. Když jsem se probudil, dveře do ložnice byly zavřené, i když jsem si jistý, že se mi nechával otevřené. Zbytek dne ale probíhal stejně jako vždy. Nebyl jsem si jistý, jak se mám bez těch léků cítit, ale bylo příliš brzy na to pocitovat nějaký výrazný rozdíl. Natočil jsem další video, Řekl jsem si pár dalších uklidňujících věcí, což zabralo pár minut. Znovu jsem soubor uložil na plochu. Vstal jsem a šel do kuchyně. Během cesty jsem šlápl do něčeho lepkavého, ale bylo mi to jedno. Po pár rolcích alkoholu jsem šel spát. A když jsem se probudil, dveře byly opět zavřené. Byl jsem si jistý, že jsem je nezavíral. Na konci dne jsem přesunul stůl s počítačem přímo před dveře do ložnice a nastavil webkameru tak, aby zaznamenala, co přesně se stane. Po probuzení byly opět zavřené. Dal jsem stůl zpátky a pustil si video. Sledoval mě, jak spím. Zavřel dveře. Možná i věděl, že ho pozoruju. Nebyl jsem si jistý, jaký vedlejší účinek na mě ty léky měly, ale možná bylo prostě moc brzo, aby to vyprchalo. Bral jsem je už několik let, tak proč se vlastně tohle všechno začalo dít až teď? Buď jsem úplně zešílel, nebo se opravdu něco dělo. Něco skutečnějšího, než dokáže vytvořit mysl. Já nejsem šílený. Nejsem šílený. Ne. Přehrál jsem si video znovu a znovu. Vždycky zavřel dveře v ten stejný čas. Potom jsem se rozhodl podívat na videa, která jsem natočil předtím a chtěl jsem v nich najít útěchu, jenže v nich byl také. V obou stál přímo za mnou. Do hrudi vyškrábal mé jméno a nechal červenou tekutinu kapat na zem. Podíval jsem se na koberec a zjistil jsem, že na něm opravdu jsou nějaké tmavé skvrny. Když jsem v prvním videu říkal, že tu nikdo a nic není, jeho úsměv se o to více rozšířil. Udělal jsem chybu, když jsem šel potom do koupelny, abych si opláchl obličej, protože když jsem se narovnal zpátky, byl tam. Přímo za mnou. Zapíchal mi skalpel do ucha a kroutil s ním. Okamžitě jsem se otočila a nezbylo tam po něm nic než hnilobný zápach. A moje ucho bylo v pořádku. Praštěl jsem do zrcadla a odešel z bytu. Šel jsem do obchodu koupit si další alkohol a když jsem chtěl zaplatit, stál přímo za pokladním a ostnatý jazyk měl obtočený kolem jeho krku. Když na mě pokladní mluvil, zněl, že se dusí, ale přesto nevypadal, že by si toho všiml. Já rozhodně ano. Šel jsem dál. Upřeně na mě zíral z každého místa, kam jsem se podíval. Pro tu noc jsem si pronajal pokoj v hotelu. Otevřel jsem dveře do mého pokoje a on stál uprostřed místnosti, která vypadala i zapáchala jako jatka. Zavřel jsem dveře. Odešel jsem zpátky do mého bytu. Už jsem neměl žádný klet. Těch několik pár týdnů jsem po tolika letech už nebyl sám. I když jsem nechtěl nic víc než jen to. Ale on neodejde. Pořád mě sleduje. Posadil jsem se do rohu v obývacím pokoji, rozsvítil všechna světla a sledoval okolí. Naposledy jsem ho viděl v hotelu. To už budou hodiny. Kde je teď? Čeká na mě v ložnici, skrývá se v odrazu rozbitého zrcadla v koupelně nebo možná za dveřmi. Odpověď se mi naskytla sama. Úplně zaplnil mou mysl. Je v mých představách. Slyším, jak se hlasitě směje, cítím zápach hniloby. Cítím, jak po mně přejíždí jeho prsty. Ale přitom ho nevidím. Nechává to na mé představivosti. Je tu, ale nevím kde. Nevím, jak ho najít. Už je půlnoc a v mém bytě je stále ten hnusný zápach. V ložnici jsou krvavé stopy. Stejně tak v kuchyni a i přímo přede mnou. Světlo je mou jedinou nadějí, jediným bezpečným místem. On se pohybuje temnotou. Myslím, že ho dokážu vidět a přesto nic nevidím. Hádám, že mám jenom jednu možnost. Všechny pocity jsou zase pryč. To mi to alespoň usnadňuje. Jsem opět prázdný a nemám co ztratit. A tak zasínám světla.